Děcka, tohle je takový cirkus, že já ani nevím, jak tohle z toho video uvíc. Hello guys! V dnešním videu se podíváme na kámon asi největší hroty, ty vole, no to ani nejsou hroty, to jsou takové dětské dohady. Na Reného bouchlo, proč je s Adélou, máme tu nějaké screeny, máme tu nějaké vyjádření Adély sousedky. René se hrotil na streamu s nějakým Jimmym, s nějakým Míňasem, já absolutně nevím, co to je za lidi. Pak se tam hrotil s Lofasem, protože Lofas je stále na scéně, absolutně nevím, o co se ten člověk furt snaží. A jo, pojďme se podívat na největší cirkus, který se momentálně odehrává ve vztahu Adély a Reného. To budete valit oči, já reálně ani nevím, čím tady začít. Já v pátek odlítám do Ameriky a místo, abych se chystal, vole, dodělával věci, protože jich mám až nad hlavu. Tady řeším takovéhle hovna. Můj život je v troskách. Prvně začneme tak zlehka, než se vrhneme na všechny ty úplně zbytečné hroty. Pojďme se podívat na to, jak Adélka s Renem vyrazili na nějaký výlet. Adéla tam skáče jak gazela po kamenech. Nemám k tomu co víc říct. Abyste neříkali, že furt jenom žebráme, jo? Tak takhle čertovy proudy, krásná věc. Tady. Áďa skáče po kameny. Já jsem taky pár kamenů přeskákal. Jo. Takže úplně. Wow, ale spadnout nechci, ty vole. Mějte hezký den. Jo a Rikoušek je tamhle s náma, abyste neříkali se, že jsme ho nechali doma, nebo takhle jo. Tak, hej tu zdar, hejtujte kamarádi, jo? Na Facebooku všude to dejte a udělejte se video na nás. Čauku. Krásný den vám přeju. Nic, tohle je nuda, pojďme se vrhnout na ty hroty. Začneme taky zlehka a podíváme se na to, kde René tak nějak jako zhazoval a urážel prostě nějakýho Míňase. Vůbec nevím, kdo to je. Jestli si ti dva něco reálně udělali, jestli někdy byli kamarádi a vůbec o těchhle z těch lidech nic nevím. Zase jsem někoho přicela tady, co se mnou děláte zase? Počkej, změní to na 2000 lidí. Pojď sem. Tak pojď na mě, ty. Pojď na mě. Čau, Míňasi. Ahoj. Ahoj. Ahoj, já spáču. Pojďte spolu vysílat. Jdeme spolu určitě vysílat. Jako. To spadlo na 50 lidí, tak už nevíš, jakoby kam, nebo? Jak nás, tak jako, tak snažím, jasně, že tak dáme. Spadlo, víš co, jo, tak já vím, že po 300 doma. Začaly mě zajímat čísla, jak ne? No, tak se starej o čísla, jako, v pořádku. Máme 6 twinů, jo? Tak schválně si mi to dokážou sebrat, jo? Pojďte teda. Míňasi, ty nehoní čísla, ty nepotřebuje čísla. Vůbec nic. Ne, teď jo, dneska jo, že jsi to řekl, tak chci čísla. Pojďte lidi ke mně se podívat. Máme tady... Dobrý, Míňasi, řekni nám svůj příběh. Kámo, mě... Dopí... René má doslova něco s Adélou, jen proto, aby si natahal čísla a bude někomu vyčítat, že někdo chce s někým streamovat, aby si natahal čísla. Já ani nevím, jak prostě tohle něco jako okomentovat, jo, to je... No, jakože jestli TikTok někdy neměl dno, tak teď se momentálně na něho díváme. Já absolutně nechápu, jak si ty lidi můžou něco jako vyčítat, že někdo dělá něco pro sledovanost. Když René něco předstírá, co se s Adélou, jen proto, aby si natahal čísla. Wow. Jako můj? Proč teďka streamuješ? Proč teďka streamuju? No tak ano. Já se tady bavím, jakoby s lidmi, kteří se mnou chodili od začátku, už před 5 lety, co chodili, jo. Snažím se jakože, poslouchám jako druhý, co říkají, jak se chovají, jak vystupujou a tak. A jakoby pro mě to je zkušenost taková jakože těma mezilidskýma vztahama, a vlastně co jako, kdo dokáže, no prostě to je, já to tady moc nechci prozrazovat. Dobrý, takže tě pustili z vězení, vole, a nemáš prostě na jídlo, na nájem, tak prostě musíš streamovat. Tak jsi v pohodě, tak vidíš asi, že mám... V pohodě! No, dobrý, tak dejme tomu... No tak prostě honí šítla prostě s náma, jako, co si říká, jako, že vůzorkách máme a... Kámo, proč bys prostě vytahoval, že týpek zrovna prostě vylezl z vězení a očividně nemá peníze, tak jde streamovat na TikTok. Já asi toho dneska tady moc nenamluvím, protože já, kámo, já vůbec nevím, jak se k tomuhle tomu vyjadřovat. Jakože, o co těm lidem jde, ten jeden horší než druhej a budou se v tom, vole, předhánět. A tak jako, neřekneš to tady veřejně, že jsi přišel z vězení teďkon, že jsi seděl za něco? Proč by to říkal? Řekni ty veřejně důvod, vole, proč se taháš s Adélou. 5. července mě pustili, byl jsem si dosedět test, teďka s čistou hlavou a s čistým štítem začínám nový život. No. Jo. A potřebuji jakoby, že zase potřebuji mám nový účet, Luso, děkuju za
No, jasný, no. Mám nový účet, tak potřebuju zase jako, jasně, zviditelnit trošku, tak... Čo, Fededy? Proto jsem jako vám to poslal. Kdo jsi Fededy? Já Fededy. Jestli může na okno potom. Fededy. Ježiši. Já ho neznám, já nevím, kdo to je. Reakční kanál. No to já vím, a jako, můžu si popětat. Tak jde potom na okno, no. Mě to nevím, jo. Nemám problém. Gigi, děkuju. Máme triple, když tak. Jo. Pojďte, máme právě, jako, tak se podívej, jak že tady lidi, co byli propuštěni z vězení třeba, co nechodí do práce, tyhle, co potřebuje prostě na nájem, tak jako tady se... Na pracáku, ano. Uvědomuj si, René, s kým chodíš? Kdo ti sedí na klíně? Že tam je doslova největší socka internetu, která, vole, jenom žebra, která, vole, vlastnila byt a teď má úplné hovno. Jak ty někomu můžeš vyčítat něco? O co těm lidem jde? O co se tady reálně snažej? Jsem teďka na pracáku, protože jsem týden venku, ano. Ano. Potřebuješ peníze. No, proč jsi sám, jako přisátý, proto jsi mi posílal 20 žádostí, proto jsi psal vládě, vole, nevím, aby si to udala důle. No, pořádku, potřebuješ prostě štěstí. A vy s Adélou streamujete proč? Protože ty prachy nepotřebujete? Adéla jiný příjem nemá, od té doby, co jste se k sobě nějak nastěhovali, tak ty streamy jedou non-stop pomale. Někdo může někomu, vole, vyčítat, že si jde něco prostě vydělat na TikTok, když tam... Tohle je tak zbytečný, ty vole. Follow tady, Trestancovi, pořád. Ty Adéla vysmátá, vole, ta už by byla někde pod drnem, vole, kdyby se jí pořád někdo neujímal. Jo, úplně. Když se jí chtěl podpořit, když to podpořit, jako. Jak se červená. Já se červená, co? Pojď, tak schválně, dejte si pusu, pojď. Ukaž, jak se máte. No nějaký zvířata v zoo, vole, jakože nějaký v opici, jako to prostě tak nemáli. Schválně, ukaž, jak se máte rádi. Tak u mě ukaž, jak se máte rádi. Ty jsi taky seděla, já jsem ještě neseděla, jako, ale brzo si půjdu sednout, vole, protože mám tady agresiv vůči těm lidem, ty vole, a jako brzo taky půjdu, no. Ale jinak pohodě. Ukažte, jak se máte rádi. Já jsem si přečetl na kanálu Red Foxka, že má René exekuci na byt. Jak si ten člověk, ty vole, může vůbec dovolit někomu jako vyčítat nebo ho urážet za to, že prostě seděl? Vůbec nevím, za co ten typek seděl, jo, jestli to bylo něco vážného nebo ne. Já, tomu se dá asi jenom smát, prostě ani to ne. Já nevím, jakou mám mít reakci reálně na to. Ale jak vždycky říkám, kámo, každý, kdo se začne motat kolem Adély, tak buď je to stejný, nebo ještě horší než samotná Adéla. Tak proč? Tak nevím. Tak... Jsme povinní teďko nějako vůči tobě. Kámo, jde o pusu. Reálně, kdybyste spolu chodili a ty jsi neměl problém se s Adélou jako líbat, tak to uděláš. Vám to přinese čísla, jo, zase nějaký lidičky tam budete mít. Co je za problém? Jako si dát pusu, aby jsme přitáhli další 300 lidí, vole, jako aby k tobě přišlo další 200 lidí, jako aby ti něco ne, nebo jakoby. Ty vole, řekl bych, že si dost věřej, že jim tam přijde na pusu 300 lidí a 200 lidí ještě jakoby přijde přímo jako tady k tomuhle typkovi. Vy jste úplně marketingový guru, ty vole, vám by měli dávat spolupráce od rána do večera. Tady nejde teďka o mě, já chci jenom vidět, jestli jako fakt se máte rádi. My se máme rádi, a co ti je do toho, vole, do našeho soukromí, vole? Dobře, no, tak jo. Adéla jak čumí, Adéla by chtěla líbačku. A ty tady hraje krásná písnička, já chci být jenom homosexual, bo 30 prst, znáš to? Ne, to je vám. Homosexual. Pojďme na 30 sekund, pojďme ho zkusit porazit. Chtěli jsme dát na 3 vítězní. Šukové pošle, nebo v pořádku. On potřebuje prostě... Chtěli jsme dát na 3 vítězní, takže... On je teďko vždy. Jak si, vole, tyhle lidi můžou vyčat, že on potřebuje peníze, jen mu dítě, on potřebuje teďka. Shut up. Jakoby reálně, když víte všechno, co teď vím já, vy se postupem videa jako to dozvíte, je, zůstává jako rozum stát, ty vole, jak... No tak to je konec. Tak, to by bylo absolutně za mě zbytečné urážení prostě nějakého člověka. A teď se jdeme vrhnout na to, jak se René hrotil s Jimmym. Slup si to hudbu. Slup si to hudbu. Děláš prára. Ty budeš mít pokoru, ty hudbu. Slup si to hudbu. Ty budeš mít pokoru,
jste k lidem. Ty lidi tě vyhypovali nahoru. Já se strašně omlouvám, ale mě vadí asi, jak je René jako jednoduchý. To je strašný, jakože Káte úplně, to je jak klofas, vole, to je jak... Myslej si ty vole, jak jsou strašně nad věcí, Bůh ví, co všechno nedokázali, kámo, a... Nemají nic? Nemají nic? René, jsem rád. Uvidíme se za 3 hodinky, René, jo? Uvidíme se, se zvědavě, jestli za 3 hodinky. Teď pro mě pojede holčina, doveze mi do Loučevic 159 a ty půjdeš ven. Ty půjdeš ven, ty budeš mít pokoru, ty děvko. Ty budeš mít pokoru k lidem, ty se nebudeš s vámi ňasovi. Ty jsi chcanka, ty děvko. Ty budeš mít pokoru. Se zvědavě, jestli za 3 hodiny vylezeš. A budu tam tak dlouho, dokud nevylezeš. Ty budeš mít pokoru! Tyhle lidi s nima si dělal duel. Díky těm lidem si měl coiny. A teď se jim budeš smát? Teď se jim budeš smát? Teď se jim tady budeš vysmívat a urážet je? Tak jak rychle jsi šel nahoru? René šel nějak nahoru? To si nevšim. Za 3 hodiny jsem u tebe, papa. Jsem těšit. Loučevice 159, budu se těšit. 238, prosím. Tak 238, to nevadí, já si zajdu na volbě, papa. Mně přijde, jako na mě působí, jak kdyby byl René jako dosranej. Jakoby úplně posraně na mě prostě působí. Jestli typek za ním dojel nebo ne, nikdo neví. Jakoby je fakt, že s někým, když děláš prostě duely, tak prostě ty peníze se sypou jakoby v obou. Většinou to nese jako víc než samostatný stream. A ty se pak těm lidem budeš vysmívat a podobně, tak to tobě něco vypovídá jako o člověku, kámo. A já, tyvá, když to sleduju, tak si víc a víc vážím lidí, který mám okolo sebe, kámo, že... Vrána k vráně sedák a déle se nikdy nikdo nedostane jako více inteligenčně jako nadanej. Někdo, kdo by fakt jako reálně chtěl jenom pomoct a nevyužít ju. Teď si tady ukážeme další hru, teďka už samostatná Adelka se nasídala na streamu. Ty lidi čím víc mluvěj, tím více potápěj. Tobě nestačí, co jsi udělal v té Praze, to parte s tou černou růží? Nepřijde ti, že už to je trochu přehnaný, to, co jsi udělal? Zamysli se nad sebou v té hlavě. Nepřijde ti, Adélo, přehnaný, co ty jsi za celou svou kariéru, zvole, udělala? Jak se chováš ke všem lidem, kteří se ti snažili nějak pomoct? Že jsi zabila Morče, Bůh ví, co všechno jsi ještě udělala? Že jsi zabila Morče, jak se chováš Krikovi? Nechceš se zamyslet v té tvé hlavě náhodou nad tím? Tak Adéla někomu může reálně vyčítat chování? No tak, tak. Ahoj, Barčo. Jsem jediný, co mě sere, je tady ta čanka, co pronesla zuby. Se podívej, Jimmy, na sebe, jak vypadáš. Tady někomu budeš nadávat, jaký má v obličeji, podívej se na sebe. Ty nejsi normální. Opravdu si říkám, jako strefovat se někomu do vzhledu je úplně jako pod mou nějakou něco, čemu bych se prostě zasmál. Celkově mi přijdou urážky prostě na vzhled úplně jako zbytečný. Jakože celkově prostě obličej, něco, co nemůžete ovlivnit, to, jak vypadáte. Ale že ještě Adela někomu bude předhazovat to, jak on vypadá, někdo jiný. Tohle jsem nečekal. O tohle to mi jde, o tohle to. Ne, o nějakou Adelu má Já mám tebe možná tak. Jsi fakt arrogantní blbeček. Adela čím víc mluví, tím víc popisuje sama sebe. To je neuvěřitelný. Jako lidi, já se nenechám urážet, jako. Poslouchej dobře, to už jako. Já se nenechám od něho urážet, jako to fakt ne. Díku za korunku, díky. Vy moc dobře víte, co na mě udělal v té Praze, to parte už bylo přehnaný. To parte bylo už moc, jako. Jaké parte? No v Praze na mě, jako já jsem bydlela na Praze 2, vy moc dobře víte, kde jsem bydlela. A takhle na baráku viselo parte, že jsem umřela a černá růže. To si Jimmy jako přinal a tu ti v životě neodpustím. Tak tady nevel sračky a neurážej mě laskavě, každý má právo na vztah. Já jsem zas tak nic hroznýho na tom internetu neudělala, abys mě tady urážel. Tak se... Jsi si jistá? Jsi si jistá? Sklidně laskavě, abych si tam vydat radši alkohol a neber si lidi do huby, ty vole. A jak se vám chovat slušit, tak se podívejte, jak Jimmy se mnou mluví. To není v pořádku. Zlato, v klidu. Já se nenechám urážet na svůj obliče, jako každý nějak vypadá. A já nemám právo na vztah? Vy nevíte, co bylo v soukromí s těma klukama a budeš tady Jimmy něco říkat? Ty jsi s náma bydlel, že to víš, jak to bylo? Víš o tom hovno. Jelikož jsi streamovala docela podstatnou část svého života na internet, řekl bych, že všichni docela víme, jak to v tom vztahu fungovalo. Já vždycky po zhlédnutí každého videa úplně cítím, jak mi odumírají mozkové buňky, ale že úplně totálně. A bojím se, že na konci tohle z toho videa žádnou mate nebudu. Jak se tohle prostě stane, jo? Jak? Proč? Ah! Teď se půjdeme podívat na další záznam streamu, kde se René spojil s panem Lofasem. A něco si tam vyčítali, prostě Lofas tam zase mlel nějaké svoje plány, které, jo, ten člověk žádný plán nemá, jo.
Ne. A furt, vole, bude něco dělat, že jak to strašně všechno vychází, ty vole, jak se mi to všechno strašně daří, přitom se neděje nic. No, stojí ti tam něco, no, ale dobrý. Prosím tě, můžeš mi vysvětlit, co jsem plán B, tvůj? Můj plán B ví Adela. Tvůj plán B Adela neví a proč všude říká, že já jsem nějaký tvůj plán B, vole, když vůbec nevím, vole, co byl plán A, vole, pro tebe, vole. Plán A byl plán A, který nevyšel. Adela, k čemu zároveň? Adela moc dobře ví, co je plán A, plán B, prosím tě, René. Adela neví vůbec nic, vole. Ale, dobře. Proč tady tvrdíš, že já jsem plán B, vole? Mě nezajímá plán A, vole, a řekni, proč já jsem plán B, vole, když nevím, co je plán A, vole. Jak dlouho seš na TikToku, ty vole? Abyste tady pochopil tu mentalitu, abyste tady pochopil... Jsem tady dva roky a vůbec nevím, vole, co je tvůj plán A, vole, a proč mě zmiňuješ jako plán B, vole, když vůbec nevím, vole, co je tvůj plán A, vole, jako. Proto nevíš, co může... A ještě nevíš, co může být plán C, ty vole. To já nevím, vole, plán C, vole, já nevím. No. Ne, já jsem to dneska psal Adele, ona se mě na to neptala, co je plán A, plán B, já jsem tady jasně vysvětloval. No plán B jsem já, ale proč jsem plán B já, vole? No, protože jsi plán B, prostě... No, ale proč já jsem plán B, vole, když všude říkáš, vole, že já jsem plán B, vole, když já vůbec nevím, vole, že jsem nějaký jako člen nebo účastník plánu B? Protože jsme očekávali... Konečně normálního, poslouchej mě, kluku, jo, nemusíme to. Protože jsme konečně u Ádi očekávali normálního kluka, který má co dočinění se sociálníma sítěma, který ví, do čeho jde a prostě ví, proč s tou Áďou je. Jelikož to Kulas nebyl, Pepa to nebyl, Davča to nebyl. Ty to seš a my... A ty využíváš toho. Vážně se tady Lofas snaží tvrdit, že už nějaké tyhle ty plány, jako jsou od zrodu Davčin. Kam, na co si ty lidi hrajou prostě, o co jim jde? Co z toho mají? To je sračka, ty vole. Jako, že já jsem se dostal prostě k Ádě, kterou jsem chtěl strašně dlouho. Konečně jsme spolu, konečně se máme rádi. A ty využiješ prostě tady nějaký píčoviny, o který já vůbec nevím, vole, že já jsem plán B, vole. Ale jaký plán B, jako proč jsem se k ní měl dostat, vole, vysvětli mi to, jako. Já nevyužívám Ádí, pozor. Gabčo, neboj, vydrž. Já nevyužívám Ádí. Ne, ale tak jako, já jsem plán B, o kterém já vůbec nevím. Děkuju Merlotko, děkuju za rukavice, děkuju, strašně moc dejte follow Merlotce. Jemu follow nedávejte, protože on tady lžije, vole. A vysvětluje tady, že já jsem plán B, vole, o kterém nikdo nic neví. Jo, můžeš tam v pozadí přijít, prosím? Ádio, můžeš z pozadí přijít? Nebo ne? Nechce. Jakoby... Zatím celý Lofasův plán, což bylo, že se Adele přeruší živnost, že nebude muset platit socko zdravko, já nevím co všechno, tak živnost v životě pozastavená nebyla. Adela si založila nový YouTube kanál, začíná znova natáčet. Ježišmarja, proč se tímhle zabývám, ty vole? Aďa ví víc. A ty si tady honíš čísla, ty vole, na mě, vole. Já jsem s tebou neměl nic společného. Neměl jsem s tebou nic společného vůbec, vole. A ty mě zmiňuješ, vole, už jakou dobu, vole. Že já jsem nějaký plán B do piči. Čeho? René, ty jsi byl náš plán B. My jsme potřebovali nějakého followera. Dobrý, ale co říkáš, vole, že jsi se mnou v kontaktu, vole, a takhle, vole, a že já jsem dohozený plán B, vole. Když jsme si spolu v životě nepsali nic. Který nám Áďu ochrání a ty se s tou ujmu. My ti za to hrozně děkujeme. To seš frajer. Ber to takhle. Proč mluví v množném čísle, jakože to za tímhle s tím úžasným plánem, jak teda se tady furt snaží jako to tak jako předhazovat, tak stojí jako větší tým lidí, jo. Wow. Co tady máš za hovna? Ujmul se s Ádí, buďte dobrý, buďte šťastný, sluší vám to, jako ne, že ne. Ale neber to nějak špatně, prostě Áďa potřebovala někoho jako seš ty, nepotřebovala někoho z ulice, jako byly doteď ty šmoulové, jako byl Pepa, jako byl Kulas, jako byl Davča, jo, potřebovala někoho, aby se pili. Já v klidu piju. Myslíš to? Musíme potřebovat někoho, jako seš ty.
To se nám, prosím, to se nám povedlo. Procíte, jestli mi dojíždí, prosím to. No. No, takže jsme potřebovali prostě někoho jako nějakého prostě influencera, nějakého TikTokera a ty se k ní náramně hodíš. Ale vám to sluší, vy jste superový pár. Já to řeknu na rovinu, vy jste superový pár, vám to sluší bude. Jo. Jo? A chceš po mně, jako abych ti lízal vlasy, nebo prdel, nebo uši, vole, na oušku, jako abych ti takhle vylízal, nebo jakoby... Ne, mě nemusíš, ty si uvízní ty půj dolů a dobré. No tak jako ty mi zrovna nemusí říkat, jako kam si mám co vylízat, ty vole, protože ty vypadáš ještě hůř než já. Ale... Ale nemyslím si, jako že já jsem nějaký plán B tvůj, vole, já ti mám... Ty nezajímáš mě, nic s tebou nemám společného. Říkám to tady všem lidem, nic s tebou nemám společného, vole, říkej si co chceš, vole, lidi, já s ním nic společného nemám a jde do tenhle ten člověk. Čau, měj se hezky, nazdar. Vyšel si. Co? Co? Vyšel si jako můj plán B, chceš no, no ani hovna, vole, jak můžu být tvůj plán B, vole, když s tebou nemám nic společného, tak jde do p***y, čau. No, jdi do p***y, vole. Vůbec s tebou nic nemám společného. Děkuju za Georgíka. Já nevím, podle mě reálně hádka dvou dětí ve školce by pro nás měla větší přínos, než sledovat tohle. René je plán B a skvěle to vyšlo. Jestli pak pan Lofas ví, že René má s Adelou své plány. Dostala se opět ven konverzace Reného s někým, absolutně nevím s kým. Ty chaty jsou jak na Facebooku ve skupinách, ale já si to tady přečtu zase od Red Foxky, protože to má lepší screeny. Tak už prasklo, proč je René s Adelou. Opět gratulace, tušili jsme to od první chvíle správně. Mimo jiné, René je v exitu buď si nabit, což už dávno víme. Mělo by to i takhle po pořadě, nemyslím si, že to na sebe úplně navazuje. Tak jako postupně, ale to nejhlavnější tam je. Hele, v pořádku, chci dál než být s Adélou, chci se dostat tam, kam chci a ona může být přestupní stanice. Klidně s ní pár měsíců budu, ale chci kontakty a dotáhnout to dál. Vždycky musíš investovat, abys mohl získat, respektive obětovat pro to něco. Jaké má Adéla kontakty? Co reálně s Adélí získáte? Krom teda potupy na internetu. Jaký kontakty, ty vole? To by mě taky zajímalo. Jak píšu, vím, co dělám a věřím, že ty mě nezradíš. Mě to tohle je taky něco, co mě strašně fascinuje, že ty lidi reálně nemůžou věřit nikomu. Jakoby ty lidi mezi sebou neudrží tajemství, všechno se hnedka proflákne, všechno se dostane na internet. Jakoby jak ty lidi můžou takhle žít, prostě, že oni to si to podle mě neuvědomujou. Neuvědomují si to určitě ne. Ale vem si, že s čímkoliv se někomu jako svěříš, tak prostě musíš mít furt jako na paměti, že se to dostane ven. Že nemůžeš vlastně věřit nikomu. Nechci být pár denní celebrita a že Pražák Kulas jsou hloupí a nevyužili toho na max, tak já takový nejsem a nebudu. Už jenom tohle vy. Něco bylo těžký. Na co? Bulvárové svině a pokud tam nemáš známé, klidně budou psát i jakým hajzl papírem si utíráš prdel. Jsem připraven na všechno. Proto se celou dobu snažím si bulvár nerozházet a mám klid. Panebože, s kým si píše? Kdybych nevěděl, co dělám, tak to nedělám. Tak o mě něco řekni, když máš známé. No vím, že to děláš pro prdel, teda aspoň doufám. Hele, jsem ochotný si ji vzít k sobě domů a s ní být. Ne, kámo, to nechceš. Očividně jim to zatím klape. Ať si dělaj, co chcou. Můžeš kdykoliv. Chci mezi smetánku a tam se dostanu. Už tohle je mega úspěch, bulvár. Kamo, chce mezi smetánku? Jak se chceš skrze Adélu dostat k nějaké smetánce? Co je smetánka? Jako, chceš nahradit místo gulaba, vole, u Aničky Šulcové, nebo... Co je ta Jo. Hodně štěstí, děkuji, hele, pro mě je hodně moc třeba z hovna. Tohle je veškerá konverzace a jakoby reálně nevím, jak se k tomu vyjádřit. Tady jenom můžeme vidět, co to je za lidi a že opravdu s nima nechcete mít nic společného. Nechápu to, to je takovej bizár, že si tyhle lidi myslej, že to někam dotáhnou do smetánky. Já nechci nikoho samozřejmě podceňovat, jo, ale budu. A teď si ještě tady úplně nakonec pustíme nějaké vyjádření Adély sousedky, která lépe popíše momentální Adély vztah s Renem. Já si myslím, že tam jde o ty dluhy. Jo, o ty dluhy jde taky, protože oni jsou dohodnutý. Já jsem to věděl. Jo, protože oni jsou dohodnutý, že René jí zaplatí veškerý dluhy. A ona mu udělá sledovanost. Ale René jí v tom případě, aby ona mu udělala sledovanost a dostala ho na tu úroveň, co René chce, tak on jí zaplatí všechny dluhy. A ona ještě a pomůže jí sehnat normální byt, který jí spolky zaplatí.
Ale mě to nepřekvapuje, mě... Já to teď nechápu. Jakože René bude každý měsíc platit půlku nájmu, nebo nepředpokládám, že pokud má René byt jako v exekuci, že Adele dá milion, nevím, na nějaký. Co ti dva máš v plánu, ty vole? Když na tom TikToku si z toho tolik nevyžebraj, ty vole, aby jako bys s ním musel chodit 20 let. To je podle mě málo. Já se nad tím nebudu vůbec. Nebudu! René není, já říkám, René prachy má, René prachy, já ti to říkám, proto ona tady nesmí s tím na svým, ona mu dělá čísla, musí tam sedět, když jí chce na to, jasné, to dává smysl, ale tady právě přijde ta prdel, jestli René jí nevyjebe. Ale nevychází to, že jak jakmile jí René pošle do prdel, tak René mu to sledovat sklesne úplně, co není, že to dá. Tak! No, to jsme to neříkali, ale... To bude ten plán B a to není překvapení, to mě ani nepřekvapuje, to víš, že v tom hraje roli prachy, sledovanost, věci, to mě ani nepřekvapuje, jako jo, jenom jsem rád, že to slyším obvykle, jako. On si vlastně teď, jako na nějakou dobu, na nějakých 14 dní, na 3 měsíce zaplatí jako slávu, který ho vyjde na jako jo, jo. A bude mít 3 měsíce a on, jako... Já to říkám, on má peníze, já nebudu ho hanit, on peníze má, on si vydělává Rakousku, má dva byty, z toho mu jdou nájmy od Vietnamců, co tam má, a tak on peníze má. Zajímavé info, takže je to možné, že reálně fakt asi Adele zaplatí půlku bytu. To je neuvěřitelný. No tak kam já chci být Adela? Pojďte mi někdo prosím zaplatit půlku bytu asi, nebo klidně celý. Ah, tak proč má být v exekuci? No můj bože, já se v tom nebudu radši vůbec nějak pytlat. Proto mě nebylo, proto není strašně, to je ono. On jí řekl, já za tebe zaplatím všechny dluhy. A on to udělal chytře, to já bych to taky udělal, kdybych měl prachy, prostě řekl tady, hele, tady ti dám byt na rozjezd, toto. A tam přijde ta hlavní prdel. On to za ní zaplatí, on získá obrovskou sledovanost, což získá, on dostane follow na účty a tak dále. No jo, ale Adela se odstěhuje, teď ho všichni pošlou do píči vlastně ve výsledku, protože Adela už tam není, takže on bude mít zpátky 8 lidí na streamu, kde byl. Teď za to, co všechno udělal vlastně, a teď si vemte, jak to poberou ty lidi. On se s ním kousal, vycucal, možná i spal, jenom proto, aby vlastně měl sledovanost a jí zaplatil dluhy, kámo. To je tak krásný příběh. To je se ještě nepoučil z těch Adély předchozích vztahů, kde vlastně tam ta sledovanost byla vysoká, najednou klesla, protože nebyli spolu. A nepoučí se ty lidi, jako vysvětli mi to. Ale jo, on fakt jako, on ty prachy vezme, on jí to zaplatí ty dluhy, což může udělat do týdne v klidu, což on udělá, on jí pořídí byt, teď ona mu zvedne sledovanost, teď ale otázkou je, jak moc velkou sledovanost on chce. Mě ani nezajímá už asi. Nemám tady nějakého šugrtačku, já už mě to nebaví. To by bylo asi všechno ohledně tady tohle z toho vztahu dvou dětí. Já reálně nevím, jak to lépe jako popsat. To ani není vlastně vztah, kdy tě René s ňou chce být jenom proto, aby se dostala ke smetánce. Já si k tomu nemám co říct. Mě by právě odumřela ta poslední mozková buňka, kterou jsem v hlavě měl. Myslím si, že obrázek jsme si na to všichni udělali jako stejný. Já fakt jako jsem v šoku, jak se té holce může pořád takhle dobře dařit. Jestli to René mu stojí za těch pár týdnu, měsíců slávy, která ho stejně nikam nepřivede, protože všichni víme, jak skončil David, jak skončil Kulas, jak skončil Pepek. Nikdo není slavný. Nikdo. A to všichni říkali, jak budou pokračovat po tom rozchodu s Adélou. Nikoho prostě ten člověk po rozchodu s Adélou nezajímá. Tohle to by bylo všechno z tohoto videa. Já moc děkuji všem, kteří jste to se mnou přežili, kteří jste video dokoukali až sem. Budu moc rád, když tohle video hodnotíte lajkem, napište nějaký komentář. Přihlásíte se k odběru, protože 60% z vás, co sledujeme videa, u mě nemá přihlášený odběr. A já se jdu z toho zpamatovat, věřím, že vy taky. A mějte se krásně, užijte života. Nebuďte jak tyhle ty lidi. Mějte se, čau.